Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa, kde mám přichystaný něco od značky Makeup by Mario, protože česká Sephora spustila prodej a já jsem tomu nemohl odolat, takže mám tady pár kousků a jako na potvoru mě tak trošku začala zlobit kamera. Potom jsem dokázal zlomit vlastně vsuvku paměťové karty do foťáku, takže to vůbec nefunguje a aby toho nebylo málo, tak když jsem se koukal, na co dneska budeme natáčet a jestli to vůbec půjde takhle provizorně, tak jsem zjistil, že mě prostě fotoaparát, aplikace v telefonu nějakým způsobem chrastí, když natáčím. A já to nechápu, protože používám kterýkoliv jiný aplikace, třeba nahrávání zvuku a tam mě to vůbec nedělá. Takže se chci za to omluvit, ale nechci si zkazit radost z kosmetiky. A myslím si, že i s tím blbým zvukem, i možná s horším obrazem a tak dále, se můžeme poradovat z té kosmetiky a říct si, co vlastně si o tom myslím, jaký to je. Něco jsem zkusil, na něco jsem ještě nešáhl vůbec, spíš jsem si to chtěla nechat na video, ale koukneme na to. Pokud neznáte tuhle tu značku, je to od make-up artisty, který strašně dlouho už líčí Kim Kardashian a tak dále, a já jsem tomuhle neodolal, protože musím říct, že k tomuhle člověku chovám velký respekt. Myslím si, že v make-up světě toho hodně dokázal, takže jsem si pořídil tuhle tu matnou paletku a potom jsem si k tomu objednal tuhle tu barevnější. Přijde mně to jako ideální duo. Moc se mi ty obaly líbí, je to takový pevný, ale jak co, pozor, jsou tady nějaký výjimky a objednával jsem i štětce, které jsou oboustranný. Miluju oboustranný štětce, když někoho líčím. Mám tady takový seforácký, mám tady i někde danou Huda Beauty. Miluju tyhle ty štětce, myslím si, že jsou fakt super. Jako první si s váma chci vyzkoušet tuhle tu konturovací tyčinku, kterou jsem si kupoval a vlastně jsem si kupoval odtín Light Medium a už jsem ji zkusil, musím říct. A je to přesně takový ten produkt, který má trošku vratký obal. Dělá to trošku divný zvuky, ale chci ji dneska vyzkoušet trošku víc než minule, protože minule jsem to tak trošku jenom jemně nanášel. A musím vám říct, že jsem z toho nebyl úplně nadšený, že bych si řekl wow, tak takovou konturovací tyčinku jsem ještě neměl. Navíc pokud se kouknete na ten odstín, tohle je jeden z těch světlejších, nejstudenějších, co existujou, jo. A nepřijde mi to, že by to bylo nějak jako extrémně studený. Minule, co jsem pozoroval s tou tyčinkou, že ne, že by se špatně ztrácela, ale že byla taková jako suší a přišlo mně, že by možná udělala i trošku fleky při tom ztrácení. A na to jsem používal Beauty Blender, s tím mi to teda nepřišlo vůbec nic moc. Potom štětec, s tím to bylo lepší. No a paradoxně takhle, když to dám víc, tak je to hodně lepší. Většinou to bývá naopak, že když si nanesete tohleto přímo na obličej, tak si s tím můžete trošku zhoršit ten make-up, nebo to může být až moc. Ale paradoxně s tímhletím, když to nanesete přímo na obličej, tak to vypadá líp, aspoň podle mě, nebo to jsem pozoroval při minulým nanášení. To jsem bral fakt postupně, nanášel jsem barvu a přidával a přišlo mně, že to bylo nic moc. Další věc, který jsem si všiml, tohle to vám vyjede. Ale na TikToku jsem viděl, že to není všechno. Takhle máte ještě štětec, který mi teda přijde docela tuhý, fakt erární štětec. Ale počkej tam. Já na to teďka nemůžu úplně přijít. Každopádně viděl jsem na TikToku, že se proslýchá, že když odstraníte tuhle tu část, tak potom se dá vyšoupnout ještě vlastně polovina toho produktu. Takže to nevyhazovat a prostě si s tím zkusit pohrát. Když kouknete na TikTok, tak to tam najdete. Ale teda přijde mi to trošku blbý, no. Ale tohle to třeba je úplná klasika urtěnek od YSL. Takový ty jejich známý hydratační rtěnky, tak já vám říkám, že ještě polovina zůstane v tom balení. Na konturování nosu je ten štěteček asi docela fajn. Jdu se teďka pověnovat trochu tímhletím štětcům. Mám tady F2 a na oči potom budu používat EF1. Když jsem je vybalil, musím říct, že působí trošku levně a že bych je takhle mohl vzít a byly by vejpůl. Ale už jsem je čistil. Používal jsem je a musím říct, že jsem s nima vůbec neměl problém a ta aplikace byla opravdu úplně skvělá. Beru tenhle ten bronzer Glowish a takhle ho nanáším a musím říct, že se krásně tím zapracovává. Máte tam vlastně
tuhle jednu stranu. Tohle je teda jedna strana štětce, vezmu si ještě tuhle tu tvářenku trošku na to, je to tahle ta šelí od Benefitu. A jenom lehce projedu tváře. Make up by Mario tam samozřejmě i tvářenky má, ale musím říct, že je to jedna z věcí, která mě teda od té značky vůbec nezajímá. A když obrátíme štětec, tak potom tohle můžu použít třeba na rozjasňováč. Vezmu si tuhle tu Dior Backstage. A můžete dodat... Za mě je to takový rychlej štětec, zvládnete s ním určitě spoustu věcí, ale musím říct, že je fakt takový prostě levnej. Je to určitě štětec, se kterým zvládnete spoustu věcí, ale musím říct, že první dojem, a i teďka jako používám, nejsou to ani nejjemnější štětiny. Fakt tohle to bych zařadil úplně do nějaký drogerkový části prodeje štětců úplně na pohodu. Nebyly úplně nejdražší z té celé objednávky, ale taky nebyly úplně nejlevnější. Ale pracuje se s nima fakt dobře. Nemůžu říct, že ne. A to stejný platí i u té EF jedničky a jdeme se podívat na paletku. Do té jsem teda vůbec ještě nesáhl a jsem zvědavej na to, jak to bude fungovat. Já si asi úplně první vezmu něco úplně světlounkýho a naberu si to tou částí blendící a nanesu si to takhle dopředu, jenom tak jako na sednocení víčka, abych poznal tu texturu. Musím říct, že koukejte, ono je to docela i jako hodně velký štětec. Tohle to je docela takový klasický tvar blendícího štětce, si myslím, a tohle to je o hodně větší. Ale když jsem s tím líčil, tak musím říct, že je úplně v pořádku. Ta pigmentace teďka, co pozoruju, tak je taková střední vyšší. Ty stíny v tom vůbec nepráší. To dám i takhle projasnění v těch koutkách, až takhle do korektoru. Teďka si naberu asi něco z téhletý řady. Já to tak asi ťupnu jako skrz na skrz. A takhle budu ty stíny sázet. Když na tu paletku takhle koukám, tak si říkám, že by tam možná mohl být i krapet ještě nějaký došediva, něco takového, protože mně přijde, že tyhle ty jsou si poměrně podobný tím potónem, jo. A jdeme na další krásku teďka. No a teďka mi řekněte, do čeho mám jít. Ty růžový mě samozřejmě táhnou, ale chci dneska jít trošku do těch barev prostě celkově. Tak půjdeme asi od té nejsvětlejší, takže si ji takhle naberu na druhou část toho štětce. I tím štětcem, který je jako poměrně větší, tak to jde. Mě hodně jemňouký, to se mi líbí. Teďka si chci vzít tu modrou. Wow, tak ta je jako úplně hustá. Vůbec to neopadává. Krásně se s tím pracuje, musím říct. Jako ta kvalita je fakt neskutečná, ono to nepůjde vidět na té kameře, ale wow, nádherně se to chytá, i takovým pádlem to beru, jo. A úplně bomba. Vezmu si trošku preciznější štětec a vezmu si teďka tuhletu do zelenkavá. No, úplně takhle malinko. Takhle protáhnu trošku tu zelenou. Na prst si teďka vezmu trošku týhletý a dám si takhle úplně na střed víčka. Mě to teďka úplně evokuje mořský pany, takový ty mermaid eyes. I love it. Teďka jdu do týhletý, která bude o něco tmavší a tu vsadím takhle. To je hnedka trošku zase tu modrou a dám ji takhle dozadu. Teďka vezmu tuhletu zlatou, trošku možná je tuto. A taky tady nanesu pod víčko. Zpátky do matné paletky, teďka vezmu úplně tu černou, možná trošku tu tmavě hnědou, něco mezi. Takže si je tak trošku namíchám mezi sebou. Otipnu a nanesu úplně tady do konce. Takhle i na druhý. S tímhletím to byla úplná hračka a strašně jsem si to užil. Přemýšlím, že teda nebudu dávat ani umělý řasy, protože mám tady tuhletu řasenku Funfest. Tohleto je moje už vlastně druhý balení, protože jednu mi tak trošku nenásilně vzala kamarádka. Pro Benefit docela nezvyk, protože má klasický kartáček. Dokonce i tohleto je kartáček, který je tuším vyráben z přírodních vláken bambusu. A tahleta řasenka dělá fakt skvělý efekt, ale i
úplně skvěle drží, až teda trošku moc bych řekl. Potřebujete k ní opravdu dost dobrý odličovač. Myslím si, že pro tenhle look to bude super. Jinak kromě kamery a špatného zvuku tady na telefonu se toho mění docela i víc, mi přijde, protože bude za chvíli vycházet nějaký video, kde vám trošku řeknu víc, co se teďka děje v mém životě. Docela zásadní změna přichází, ale přijde rozhodnutí, který vám řeknu a popovídáme si trošku celkově o tom. Ale už je jedna věc, která se docela dozměnila, mám v ní docela fakt radost, je, že jsem vlastně přestal vapovat, což je takový, dejme tomu, moderní kouření. No a je to takový docela zlozvyk, dalo by se říct. Já jsem na kouření nikdy nebyl. Kouření klasických cigaret. Nikdy to nebyla věc, která by se na mě dokázala prostě takhle nalepit a že už bych se nikdy nedokázal od toho odpoutat a věřím, že někdy můžu být hodně na tom závislý, ale mě to strašně smrdí, když mě tady začne kouřit sousedka pod náma a jde nám to do oken, tak to je, jak kdyby mě probil někdo 320, 420, 670, extrém, nenávidím to. Takže to je takový to, co prostě třeba, jo, v covidu jsem docela dost kouřil. To byla taková jediná věc, co mě dostala z postele, abych šel na balkon a s kamarádkou si přesvědčit, co kouřil. A minulý rok se docela dost spopularizovaly vapky, takový ty prostě elektrocigarety, který vůbec nesmrdí, docela hezky voní a tak dále, že jo, no, asi to znáte. A musím říct, že jsem v tom byl vlastně zabředlej teďka rok. Ono to ani nebylo o tom, že bych jako měl problém jako s tím, že bych potřeboval ten nikotin, co v tom byl, nebo musím to mít, jinak bez toho nepřežiju. To úplně ne. Prostě to bylo spíš o tom, že jsme s kamarádkama třeba pařili někde, tak prostě jako aby si něco měl, tak prostě si jako tohleto kouřil. Potom jako i třeba doma, nebo musím uznat, že třeba jako když je nějaký stres, tak potom to člověk tak jako hodně jako kouří, tak OK. Ale spíš bych to zařadil u sebe jako takový zlozvyk. No a minulý rok musím říct, že docela tím zlozvyku se nabalilo trošku víc a myslím si, že jsme všichni se toho asi všimli, ale jsem strašně rád, že jste mě za to nějak jako nepokárali, nebo že se mi to vlastně nedali sežrat. Myslím si, že každý se všiml, že třeba oproti 2 letům zpátky jsem nabral zpátky nějaký kila. No a je to tím, že tyhle ty zlozvyky u mě se většinou projeví v moment, kdy dějou se věci, které úplně nepřispívají k tomu, že jsem úplně je super obláček, je všechno super fajn. Wow, chci se o sebe starat. Chci tohle a chci tamto a chci tamto. Když to řeknu prostě na plnou pusu, tak jak to bylo, tak jsem si zažil něco, co pro mě bylo velmi těžký přejít. Skrz lásku, protože se to tak jako zvláštně táhlo a já jsem nebyl úplně v takovém tom rozpoložení, kdy si říkáte, jo, život bude fajn, budoucnost je hezká, ale v něčem stagnujete a to je pro mě takovej ten bod v životě, kam se nechci vůbec vrátit, protože vlastně jako tak jako přežíváte. Samozřejmě existují i horší věci, bohužel musím říct, že jsem si i fakt horší věci zažil v životě já, když to řeknu velmi stroze, tak věci, kdy třeba i ve vztahu zažijete něco, kdy ten člověk si ubližuje a máte o něj fakt strach, jako fyzicky úplně, jako že se bojíte o toho druhého, jestli vůbec chápete co, jako jestli vůbec bude dát. Jo? A pokud je o tyhle ty situace, které jsou docela fakt v extrému, tak já se nějakým způsobem prostě do sebe uzamknu a dokážu nějak jako pokračovat. Pro mě je docela nevhodná situace, když třeba někoho, koho mám strašně rád, prostě znáte to asi, tak dojde k něčemu jako k rozchodu. Nebylo to úplně o tom, že bych si řekl, je, on mě nemá rád, já se mu nelíbím, tak čau. Bylo to takový prostě fakt jako na pocket u sto vín, aspoň pro mě. A prostě někdy jsou situace v tom životě trošku komplikovanější. Strašně to stagnovalo a bylo to takový rozplajzlý. Tak potom člověk postupně já přemýšlím, co jsem si tak jako v tu dobu říkal, tak to bylo o tom, že vlastně jediný štěstí jsem viděla jako v tom a přitom ono to tak není. Prostě v druhém člověku nenajdete všechno štěstí na planetě. Ale třeba někdo se s tím teďka prochází, a vy to nebudete chtít teďka slyšet, ale to, že někoho máte, není úplně všechno na země kouli. Je to samozřejmě strašně hezký, ale jsou i jiné věci a musím zaplať vám Bohu říct, poděkovat, že teďka to vidím trošku jinak a přijde mi, že se tak trošku jako
začínám jako uzdravovat, nebo jak to nazvat. Nevapuju, to byl jeden takovej super zlozvyk, jakože plácnu, nebo píše a jedeš, jako dýchá. Nějak mě to přišlo, úplně jsem takhle, jako říkám, já už to nebudu kupovat, za prvý to jsou šílený peníze, za druhý samozřejmě to poškozuje vaše zdraví, že jo, takže vřele doporučuji přestat. K tomu se i váže to, jak jsem mluvil o tom jídle. Předtím jsem si řekl, ty vogo, tak aspoň prostě, když mám takovou blbou situaci, tak jsem si řekl prostě, tak si objednám pizzu a prostě udělávám aspoň dobře to jídlo. Já na sebe nechci být tvrdý a říkat si, Ježišmarja, před tím rokem, ty jsi byl takový debil. Před tím rokem jsem aspoň přes to jídlo, když to tak řeknu, měl aspoň pocit jako radosti a myslím si, že pro spoustu lidí je tohleto problém, že si prochází třeba špatnou situací v životě a mají to opravdu těžký, tak potom třeba přes to jídlo je to něco, co jim dělá prostě dobře, že prostě si dají zmrzlinu a je jim fajn. Je to chvilkový pocit, je to trošku něco jak vlastně droga, že jo, ale bylo to tak a já na sebe nechci být přísnej a nechci být na sebe takovej, Ondro, ty jsi úplně prostě vypadlo, co jsi myslel, že se tady prostě dáš tohle z toho, přiberej zase a musíš to schazovat znova. Hele, když jsem to zvládl jedno, tak to zvládnu po druhý. Na druhou stranu jsem si zase uvědomil, že třeba jak jsem byl úplně nejhubenější, tak když se koukám zpátečně, tak si myslím, že to nebylo úplně taky pro mě nejlepší. Já jsem teda neměl nějaký extrémový diety nebo něco takového. Prostě jsem si držel jenom kalorický deficit. Prostě to bylo jenom o tom, že mě přišlo, že když jsem byl úplně nejhubenější, tak si myslím, že mě to úplně nejvíc neslušilo. Měl jsem obrovský nos, velký uši. Takže teďka už to vidím, že si říkám, hele, mě by stačilo fakt jako těch 10 kilo jenom pro to zdraví zhubnout, abych se necítil jako. A za to celý jsem vlastně zpětně rád. I když to bylo prostě těžký v nějaký moment a říkáte si, že to, ať už to přestane, ať už to není. Ale teďka už mám vlastně jako úplně jiný myšlenky. A víte, jak to je? Nejhorší odcházení je od těch věcí, které jsou toxické, které nějakým způsobem nejsou prostě s podtextem dobroty. Jo, a bohužel takových lidí, co by vám chtělo ublížit, ani o to možná sami neví, tak jich je docela dost, takže buďte na sebe opatrný. Teďka jsem tady spustil takový monolog, právě protože jdu vyzkoušet něco narty a teďka budu muset držet pusu. A mám tady tuhletu tušku narty a potom ještě rtěnku. Myslím si, že tuška narty bude teda úplně perfektní, protože mám tady odstín Smoky Pink a je taky i ořezávací. Ale koukejte, já už vidím, jak se to úplně... To můžu říct asi už teďka, že ta tuška je fakt povedená. A když do ní takhle zajedete víc a opřete se o ní tak i víc, tak jako prohlubuje a dělá větší kontrast. Z druhé strany je i tenhle ten štěteček, takže vlastně si můžete trošku buď začistit hrany, anebo trošku dělat takovej ombre efekt. No a já mám teďka trošku strach, protože jsem si objednal rtěnku a jak mě vyšla ta odstínově tuška narty, tak uvidíme, co bude tohleto. Je to klasická krémová tinka. Já mám takový strašně rád, protože většinou mě nevysušujou a dávají mě takovou i fajn výdrž, některý jsou samozřejmě lepší, některý horší. Ale koukneme na tuhle, je to odstín Sierra. Aha. Na pocit mě přijde teda matnější. Já jsem se toho strašně bál. Ale úplně zbytečně. Mně se úplně ta pusa teďka zvětšila. Dobře, rtěnka se mi moc líbí. Ale co se může stát, když najednou máte větší pusu? Může vám to dost zmenšovat očička. Pozor na to. A proto já si asi udělám linku s touhletou od značky Inglot. Myslím si, že to fakt není o tom, jako čím větší pusa, tím líp. A tahle ta linka mě fakt baví. Je krásně pigmentovaná. No a ještě jedna věc mě jako hodně změnila. Před rokem se mi narodila do rodiny jedna strašně super osůbka, která je úplně taková prťová. A je to prostě můj malý miláček. Já jsem si řekl, že až se jednou podívá na moje videa, nebo až bude starší, tak jí chci ukázat, že když se bude třeba podotýkat s podobnou situací, takže se to dá zvládnout a je to prostě pro mě strašně velká motivace teďka do života. Být lepším člověkem a
Ježiš, nechci vrečet a pokazit si takhle úžasný make-up. Láska je něco, co je úplně úžasného na životě a věřte tomu, že to není jenom o tom, že byste potřebovali mít jenom nějakýho milence nebo jenom nějakýho chlapa. Láska se dá objevovat v životě úplně jinak a jsem za to strašně rád a strašně moc si toho vážím. Takhle to nějak dopadlo dneska s Máriem a jdeme na finální look. Tak co říkáte na tu kosmetiku? Já musím říct, že jsem byl velmi skeptický na tu konturovací tyčinku, ale dopadlo to s ní nakonec velmi fajn, takže za mě aspoň z tohohle jo. Paletky jsou teda luxus. Já se tady chci určitě vyzkoušet na ruku pár těch odstínů. Wow. Jsou velmi jemný a na očích fungovaly úplně sami krásně. Jsou velmi, velmi jemný, takže jako až opatrně bych s nima doporučil pracovat, protože není potřeba do nich hodně zajíždět, úplně se to samo takhle svočuje. Tohle to vypadá taky jako naprosto, naprosto v pořádku. Fakt se mi s tím pracovalo úplně úžasně. Ty štětce jsou pro mě takový 50/50, protože se mi s nima pracuje velmi dobře, ale tyjo, za tu cenu, to jak to vlastně působí, je to trošku to bylo pro mě zklamání, to vám řeknu úplně upřímně, ale fungují dobře, takže uvidíme časem, takhle vám to řeknu. O výdrží produktů Narty vám nejsem úplně schopný teďka říct detailnější informace, ale určitě sledujte moje další recenze, třeba Brat versus Rád na to, protože tam se to určitě objeví, jak celkově produkty od Makeup by Mario mě vyhovovaly a co mě přišlo lepší, co horší, ale musím říct, že z toho používání fakt topka, jsem s tím strašně spokojený. Takže to byla značka Makeup by Mario. Já musím říct, že jsem s ní byl velmi spokojený, fakt jsem si to užil. Musím říct, že i ta estetika toho vypadá velmi čistě, líbí se mi to. Cenově mě to vyšlo kolem 5 000 korun. Rozpočítejte si většinou ty produkty jako na tisícovku, ne úplně všechny produkty vyjdou přímo na 1000, třeba ty paletky jsou 1200, ty štětce jsou kolem 700, myslím něco takového, takže potom se to samozřejmě nasčítá. Uplatnil jsem si na to 10% slevu za moje body na nákupech v Sephora, takže aspoň to. A zajímalo by mě, jestli teďka na dny Marian budete moc schopni uplatnit na to 20, takže to si pohlídejte, protože teďka budou slevy. A myslím si, že ty paletky jsou, že to budete spokojení. Pokud hledáte něco matnějšího a potom třeba nějakou barevnější paletku, ale tohle to fakt si nenechte ujít, protože je to super. Je to teďka na Novém Smíchově na prodejnách, anebo na Sephora.cz. Já jsem si to fakt užil a jsem rád, že jsem si to koupil. Je to teda spoustu peněz, ale co mám dělat? Láska k make-upu. Samozřejmě se na produkty můžete prokliknout skrz infobox, kde budete mít vypsaný affiliate kódy, takže pro mě, pokud se přesto prokliknete, tak samozřejmě potom mě z toho můžou jít nějaký procenta. Prosím vás, nepředstavujte si jako 10% z každého nákupu, je to fakt 0,05 nebo kolik se, takže mě můžete tím podpořit, budu samozřejmě rád a můžu potom tvořit pro vás dál takovýhle videa, zkoušení zajímavých produktů, takže za to vám chci opravdu ze srdce poděkovat. Takže doufám, že jste si video užili, já vás moc zdravím a doufám, že se máte fajn, budu se těšit na vás příště. Čauky!